Krásné ráno, a protože je rovných 6 hodin, je akorát čas na první ranní zprávy. Já vás u nich vítám. Desítky hasičů zasahovaly v noci na dnešek v Želanech na Teplicku u požáru haly na výrobu topiva, peletek a briket. Hasiči jsou stále na místě. Proč začalo hořet, budou teprve vyšetřovatelé zjišťovat. Vyčíslená zatím není ani škoda, zřejmě ale půjde do 100 tisíců korun. Policejní zásahová jednotka večer zatkla Václava Hlinovského, muže, který utekl před policisty minulý týden po střelbě na pražském Smíchově. Jedna z kulek v autě, ve kterém ujížděl, zabila jeho spolujezdkyni. Obec Bílý potok ve Frýdlantském výběžku, který zničila velká povodeň v roce 2010, se staví na nohy. Včera tam slavnostně otevřeli most přes řeku Smědou. Dnes má zpátky do Česka odletět šéfredaktor ekonomického portálu Fincentrum Petr Zámečník, kterého v indonéské části Papuji zadržela policie. Zámečník na policii skončil, protože fotil protivládní demonstraci. Má Island svoji lochneskou příšeru nebo nemá? O to se teď přou všichni, kteří viděli video jednoho islandského rybáře. Zachycuje tajemné stvoření na jezeře Megalfljord. Podle některých je to bájný tvor, pochybovači ale mají jasno, jde prý o podvod. Tak a sportovní zprávy dnes začínáme velice smutně. Velká tragédie totiž postihla fotbalovou Spartu. Její místopředseda Lukáš Přibyl byl včera přímo ve své kanceláři na Letné nalezen mrtvý. Bylo mu pouhých 33 let a stále se neví, jak k úmrtí došlo. Čeští hokejisté na úvod švédských her porazili ve Stockholmu domácí výběr 2-1 po samostatných nájezdech. O vítězství rozhodl svou penaltou nejstarší hráč celého turnaje Petr Nedvěd. Tak to byly první ranní zprávy. Já jsem ráda, že se na nás hned od rána díváte. Opravdu to bude stát za to. Dneska máme snídaně opravdu velmi plnou všeho možného zajímavého. Například za chvíli už uvidíme hvězdné hosty Michala Davida, Josefa Vojtka, Adriánu Polákovou, ale já si myslím, že ještě úplně víc vám k tomu řeknou moderátoři, kterým za malinkou chvilinku budu moct předat slovo. Krásné ráno. Ano, krásné ráno, já vás vítám u dalších zpráv. Kriminalisté vyšetřují během 2 dnů pravděpodobně další bratrovraždu. Ve středu v Březové na Uhersko-Hradišťsku bodl 47-letý muž svého mladšího bratra a ten na následky zranění zemřel. Jen o den po tisíce cizinců začnou mít problém se získáváním pracovního povolení v Česku. Ministerstvo práce a sociálních věcí totiž vydalo pokyn úřadům práce, aby přestali prodlužovat pracovní povolení cizincům ze zemí mimo Evropskou unii. Nařízení platí pro ty, kteří u nás pracují v dělnických profesích. V pražské Divoké Šárce se nabok převrátilo nákladní auto. Skončilo v potoce v těžko přístupném místě. Řidič byl převezen do nemocnice. Eurozóna ani včera nerozhodla o úvěrové pomoci Řecku. I přesto, že se řečtí politici dohodli na reformách, musí splnit ještě několik podmínek zemí platících eurem. Nejlepší kadeřníci ze středních škol se v Lanškrouně zúčastnili soutěže, ve které porovnávali své schopnosti. Všichni měli vytvořit účes na téma na vlnách luxusu. Zda se jim to povedlo, tak na to se teď podívejte. Tak pojďme ještě na sport. Čeští hokejisté na úvod švédských her porazili ve Stockholmu domácí výběr 2-1 po samostatných nájezdech. O vítězství rozhodl svou penaltou nejstarší hráč celého turnaje Petr Nedvěd. 2 roky bez fotbalu, to je definitivní trest za doping pro plzeňského obránce Davida Bystroně. Rozhodla o něm disciplinární komise Evropské fotbalové unie. Spekuluje se o tom, že si Bystroň vzal pervitin. Tak ode mne je to prozatím vše, ale jak jste si určitě nemohli nevšimnout, republiku pokryl sníh. Pokud se chystáte do práce autem, dívejte se určitě ještě aspoň chvíli, Karla vám řekne, jak to jezdí na silnicích. Nicméně já vám prozradím, že snídaně dneska opravdu velmi nabitá zajímavými lidmi. Já když se podívám do studia, jsou tady roztleskávačky, jsou tady velmi známí lidé a to potom hned po Karle přijde, tak to si taky nenechte ujít. Já vám k tomu přeji nádherné snídaní a snídaně a nádherné ráno. Tak já vás ještě pozvu na pohádku. Dneska je to Bolek a Lulek a jmenuje se Jmeniny maminky. Tak se podívejte, já se s vámi těším opět za půl hodinky. Hezké ráno. Tak a já ještě dodám, že Karla má už pro vás připraveno za malou chvíli počasí a potom už vám Zorka prozradí, co nespíší noviny. Já vám přeji krásné ráno.